jiná soutěž, protože nedávno jste porazili Agromely 7-2 v domácím prostředí, ale dneska to byl naprosto odlišný zápas. Ano, přesně tak. Jak jsem vám říkal minule, tady do té kabelové televize, tak pak to jsem říkal na tréninku v úterý večer, tak se odhodím na to, že ať zapomenu na to, že tam bude víc jak 3-4 góly. To prostě je zápas, kde se hraje odzadu, oni si tady přijeli z šesti, s nějakými posilami, hráči ani nestřídali, to znamená, hráli španělský systém, hrajou jenom, co potřebují a tím způsobem se dostalo toho, že jsme dali v 38. minutě a 44. sekundě prvního góla a ten rozhodl o celém našem vítězství, což vedeme na 0 na tom té sérii. To domácí prostředí asi dneska vůbec nebylo výhodou. Výhodou bylo, protože výhodou je vždycky domácí prostředí, my aspoň to bereme jako 100%, protože víte, za celou soutěž jsme tu ještě neprohráli, měli jsme tu jednu plichtu, co jsme hráli s Nistangem Brno a to byli 3 hráči z Ačka od brankáře a 2 nejlepších obránců, co v lize vůbec hrajou, a to ještě byl reprezentant Havel a byl tam i ten brankář, ten bude v repre 2 let, jak trošku jako dostane nějakou takovou příležitost. Ale přesto všechno je vidět, že prostě ta psychika hráčů, kteří nehrají playoff, kteří na to nejsou připraveni a dává se jim do podvědomí, že prostě se dá gól nebo 2 a je po zápase. Jo? Mohli dát mě 2 slepené góly, šanci jste viděli a mohlo by úplně opačně. A což by prakticky se neslo úplně jinak. Jsme rádi, že jsme vyhráli, ale je to fakt úplně jiná soutěž a to vidíte na všech playoff, co se hraje v jakýmkoliv sportu.